jsme dorazili na parkoviště. Na začátku údolí Radnica. A budeme stoupat vzhůru. Můžeme vyrazit, jsme mentálně připravení. Momentálně jsme připravení. Fyzicky nevím, to se uvidí časem. Stoupáme vzhůru. Nám. Nám lehce prší. Nějaké dojmy. Z výstupu. Zatím nepřestává pršet. Tak dobře, dobře, že je sucho, je hlavně. No, to je důležitý. Oni se distingovaně jako inteligentně. Tak polívka byla dobrá. Akorát to počasí nám nepřejeli. No, nepřejeli. Bůhka nebyla, tak je to dobrý. Mohlo to být dobře. Tady bylo? Tady taky něco bylo? Když neví, o čem se mají bavit, tak se baví o počasí. Tak máme sobotu, počasí se nám umoudřilo zatím. Padá to docela nadějně. 7 hodin, tak za chvilku vyrazíme. Takže vyrážíme. Jdeme se pokusit zdolat Triglav. Thank you.
o tohle jsme včera přišli, jo? Tohle všechno jsme mohli vidět. Tohle všechno jsme včera neviděli. Jen čeká. Je, to je ten dom Planíka. Že jo. Ale tak se mi podal dřebení, víš? Je před náma teda. Super. Jo, výprava z Geodipája. Je to tady. To bylo přednastavený. Výborně. Díky za keš. Naše vrcholová keška. Jsme tady, super. On se srovnal s tím letem na Kokořín, viď? Takže placáka. Placáka na to. Co je tady? Co je tady?
tomu jsem nevěřil. No včera ne, no. Tak jo, tak jsme to dokázali, tak jsme na Triglavu, to je nahoře. Výhled je parádní, účastní nám to krásně. Super. Máme za sebou sestup z Triglavu, tady tu štrbinu, suťové pole. A tady je náš základní tábor. Je tady krásně. Ty, to jsou ale vyloženě kasárny. Jakože je tam Trigla. Tamhle se musíme dostat za chvilku. Za 4 hodiny. Ale přeháněl. Tak, loučíme se s chatou na Doliču a jdeme dolů. Cestička se tady vine do údolí. Tak jo, tak dneska jsme zamířili k vodopádu Peričník. Půjdeme se na něj podívat zblízka. Já jsem průvodce, víš? Aby jsme viděli kudy, jo? No. Jsi tam nejblíž teď. Nemám klíče. Jde
bronzový skoby tady. Yeah.